Upozornění, nic v tomto videu není myšleno vážně, jedná se o hyperbolu. Nadsázku. Zveličování. Srandičky. Humor. Být z města je super, máte auta, máte mobily, máte práci, no jo, ale jak se žije na takové pořádné vesnici, my se dneska spolu podíváme na vidláka jménem Hnojmír. Narodil se ve chlevě u prasát v obci zvané Kidač. Takže zdarek hnoj lidi, já jsem Hnojmír a ano, jsem vesničan a dneska vás provedu životem vesničana, který se patrně liší od života nějakého měšťáka. Určitě hodně z vás si kladu otázku, jak se dorozumíváme na délku větší než 2 metry. A ne, dopisy to nejsou. Ty jo, už jsem dlouho nevolal s Božkem. Tak, už mám dokydáno a jdu se podívat na ordinaci. Co je? No, zdar Božku. No, zdar Hnojmíre. No, jak se máš? Jo, mám se dobře, co ty? Jo, mám se skvěle, hej, a co jsi dneska dělal? Halo? Halo? Zase to vypadlo, ty vole. Také vás určitě zajímá, jak a čím se dopravíme do nejbližšího obchodu. Ano, chodíme pěšky, ano, je to docela štrecha a ano, jo, nejbližší obchod je Ťaman. Nebo si taky kladete otázku, jak trávíme čas kámoši, když nejbližší kámoš bydlí nejméně 5 km ode mě. No, asi takhle. Tak co, jak se dneska máš? A co, jak ses vyspal? Jo, já vím, no, na slámě se spí na hovno, ale co takové se, no, vyzkoušej, já už to mám praxi, já vím, co je dobrý. Možná se budete divit, ale pavoučí síť jménem internet tady také provozujeme. No ovšem má to jeden háček, musíte si tu síť nejdřív najít. Nejde nám internet, tak snad ho tady najdu. No, zdar Božku, hej, ty jo, konečně už ten internet mám, ty jo. Halo? Takové ty měšťanské práce, například vyndávání nádobí z myčky nebo vysávání podlahy, což nemám šajna vůbec, co je to myčka a už vůbec není co to vysavač. My vesničané máme trošičku jiné práce. Tomu to říkám práce. No a nesmím zapomenout na nějakou práci s traktorama. Tož dámy a pánové, doufám, že se vám moje video líbilo. Pokud ano, dejte like, dejte odběr a pokud budete chtít další video ask na Hnojmíra vesničana, tak dejte ten like a odběr a já to příště natočím a bude ask na vesničana. Takže mějte se skvěle a zdar!